3 zápasy během 6 dnů sehráli fotbalisté Štětí. Ten druhý je čekal ve čtvrtek 12. června, kdy v předehrávce 30. kola přivítali jedno z předních mužstev soutěže FC Jiskru Modrou. Jestliže v předcházejícím zápase domácí hned na začátku inkasovali, tak tentokrát to bylo přesně obráceně. Poráď přesným centrem našel hlavu Trutnovského, který už hodně dlouho předtím, než mu míč na hlavě přistál, věděl, že ho bude směřovat na Blína, který hostujícímu brankáři Jeřábkovi šanci vyniknout nedal. 1-0 pro Štětí. Hosté v dalších minutách ukazovali, proč jim patří páté místo tabulky a domácí ve středu pole přehrávali. Co jim to ale bylo platné, když si žádné šance, až na jednu, kdy míč lehce škrtnul břevno, nevypracovali. Rušno bylo před jejich brankou. Míč po střele Blína z volného přímého kopu jen těsně minul levou tyčku. Cestě míče do sítě po samostatném průniku Trutnovského stála tyč. 5 minut před odchodem do kabin napřáhl ke střele z 18 metrů Miška a tyčka zvonila po druhé. Naštěstí pro domácí se odražený míč dostal na kupačky Trutnovského a jeho střela k tyči určila poločasový výsledek 2-0 pro domácí. Hezký fotbal mohli diváci sledovat i ve druhém poločase. O jeho zdramatizování se postarali hosté v 54. minutě snížením náskoku domácích na 1-2. Míč do prázdné branky po nevinně vypadající akci dopravil Fichtner. Pro zranění museli hřiště opustit domácí Miška a Sivák. Příležitost, tak jako i v předcházejícím zápase, dostal dorostenec Janza, který si svými výkony říká hodně nahlas o místo v základní sestavě. Rozhodnutí v zápase přinesla jeho výborná spolupráce s Trutnovským, který ho 4 hodiny před koncem našel ve volném prostoru. Klička brankáři a pak už jen střela do prázdné branky znamenající konečný výsledek 3-1 pro Štětí. Domácí se svým dobrým výkonem úspěšně rozloučili se svými fanoušky v tomto fotbalovém ročníku a předvedli, že hrát fotbal umí a dokáží porážet i mužstva z popředí tabulky. No, samozřejmě výsledek je dobrý, nicméně měli jsme vyhrát víc, protože jsme měli daleko víc šancí a je škoda, že jsme je nevyužili, ale souhlasím s tím, že Modra je velmi dobrý mužstvo po technické stránce a byli nám rovnocenným soupeřem v poli. Já si myslím, že jsme dneska měli velmi zajímavý zápas, obou straně se hrálo nahoru dolů. Byla otázka, kdo bude mít větší štěstí v koncovce a dneska to štěstí mělo větší štěstí v koncovce, dali krásný góly, my jsme je nedali a Štětí zasluženě vyhrálo 3-1. Jo, jinak já jsem byl jako s hrou, jako takovou jsem byl spokojený, jo, ale to naše zakončení, prostě tam to chybí, ten větší důraz, oni mají v té koncovce větší hráči, tady jsou důraznější než jsme my a proto Štětí vyhrálo zasluženě, si myslím. Ale byl to hezký zápas, mi se hrozně líbil. V celkovém pořadí krajského přeboru dospělých skončilo SK Mondy Packaging Štětí na 10. místě. Vítězem a postupujícím do divize je zaslouženě mužstvo FK Řezus Děčín. Mužstva Brozan a Litvínova se nakonec v divizi zachránili a tak v tomto soutěžním ročníku sestupuje z kraje pouze jeden účastník a tím je mužstvo Teje Sobě Chleby.